si milostivá paní, tomu se říká reklama. A jaký to má být film? Milostivá paní, musí to být film, jaký se líbí, jaký se žádá. Film, který naplní lidské duše krásným citem. A vaši pokladnu peněz. No opravdu, milostivá paní, ušetřila jste mě velmi mnoho vysvětlování. A ten váš román Nemanželské dítě, ten by se nám, milostivá paní, moc dobře hodil. Ale vždyť ještě nevyšlo ani druhé pokračování. O, to nevadí, milostivá paní. Již z prvních řádek je vidět, že hrajete na lidská srdce jako na klavír. My k vám máme důvěru a sfilmujeme to přesně tak, jak jste to napsala, milostivá paní. No to se rozumí, začátek musíme trochu předělat, také konec musí být dobrý. No a doprostřed bych vrazil něco pikantního. Víte, takovou nějakou scénu z baru. Milostivá paní, stance. To dělá moc dobře. Bar tam není. Měl byste si přečíst celý rukopis. Ale milostivá paní, to je úplně zbytečné, kdo pak vyčetl celý rukopis. Věc je přece jasná. Vikomt, chudá dívka, nemanželské dítě, jemu budou bránit. Ona bude trpět, lidi budou brečet, on ji zachrání na pokraji zoufalství, lidi půjdou spokojeně z biografu domů, doporučí druhým, třetím, celé město se směje, pardon, slzách. No a úspěch je zaručen. Slzy, milostivá paní, to je dneska kapitál. Nevyužitý kapitál, za slzy se, milostivá paní, platí. Dovolte, abych... Ale milostivá paní, dovolte, abych se zeptala, jak je to s horářem. A tak. No, milostivá paní, k tomu já nejsem kompetentní, to sami vyjedná ředitel. Já bych jen prosil jako jeho zástupce, který ten film prodává, milostivá paní, hodně citu, milostivá paní, čím víc, tím líp, prosím. A takový malý pokus o sebevraždu by také neškodil. A takový přísný otec a nepřístupná matka to taky dělá moc dobře, to se moc žádá, moc žádá. A co kdyby, milostivá paní, na začátku byl milovník kapánek bezcharakterní, no ale nakonec by si ji přeci vzal. A kdy mohu ohlásit vaši návštěvu? Snad zítra, dnes nemohu, přijel mi syn. A já vím, z exteriéru, chlapík. No tak já nebudu nijak vyrušovat, milostivá paní. Ruku líbám, poroučím se uctivě, milostivá paní. Jen neračte zapomenout, milostivá paní, hodně smutné, to se chce. Bože můj, vždyť život je tak veselý. No tak nějaký kontrast. Tak ruku líbám, milostivá paní, ruku líbám.